A toho natočený. V ringu chcípneš, brácho. Víš, co dělal, brácho? Trénuji jenom na tebe, vole. Což jak kůň. Ale ty si myslíš, že já se nechám? Na to ne. Na to zapomeň, kámo. Na to nemáš. Řekl. A ten trénink je opravdu tvrdý. To už jsem to nedělal. Pojď, pojď, poslední kolo, dělej, zaber. Pojď, furt musíš, to je poslední kolo. Nedávím to na 14. Pojď, dělej. Maty Matola. Víš, že jsi špatný trenér, bo. Maty Matola. Sever je náš. Půl minuty máš za sebou. Naposled. Dělej. Stop. Pocity, bezprostředně. To bylo dělal, kole. Nevíte, že jsem slabý, jo. Poslední cvičný trénink a teďka už jsem řekl pes, brácho. Počkej, ty teďka, co jsi ty to řekl, mě to moc nasralo. Za to tě sundám. No a teď šup, druhou ruku taky. No, nebo. A na ucho, za ucho, dej mu za... Co? Jsem zadechaný. Jsi se zadechal, jo? Nevěřím. Jo? Dej mu za ucho. Jako, že to 100% věřím, protože jako... A jak si myslíš, že to ukončíš? Myslíš, že to ukončíš na body nebo KO? Ne, nechám to na osudu. Jak mu bude rychlejší... No on říká, že sundá v prvním kole. Myslíš, že sundá v prvním kole? Já sundám. Na to nemám prostě. Na to vím, že nemám.